Ve Vřesině je mezi dětmi zvláště oblíbená podzimní akce zvaná Broučkyáda. Ta je vždy zahájena průvodem vesnicí. Jak se to pořádá téměř celo, jako už po několik let, je to už taková tradice tady ve Vřesině. V letošním roce bylo vše ve Šmoulím tématu. Během trasy byly Šmoulí rozmístěni po celé vlastně vsi a tím, že jsme zpívali, jsme je všechny našli. Písní na rtech a světlem z lampionu prošly celou vesnicí. Pořádá to většinou krás. Dneska jsme pomohli jako Junak Vřesina, jsme pomohli jim vlastně s tím průvodem, tím, že jsme se převlekli za Šmouly a dětem jsme vlastně udělali průvodce. Cílem průvodu byl areál základní školy, kde pokračoval další program ze Vřesiny Markéta Jníková.